Nazdar, já jsem Jack z divokého dola, vedle to je můj asistent Nick, asistentka Jessie. Máme tady pro vás připravenou další kešku na náš pražský koncert, který proběhne teď v úterý 27. června ve Žlutých Lázních. Keška obsahuje tyhle ty vstupenky, nějaké pochutiny od našich sponzorů a tak dále. A i když to tak nevypadá, tak se nacházíme na Praze 10, nedaleko od Vysoké Královice. Strany nalevo se nachází kostel svatý Markéty. Kešku najdete tady někde v okolí máme 15 metrů. Takže přeji hodně štěstí při hledání téhle kešky a nazdar, doražte na náš koncert.